Dobrý den všem, dneska si ukážeme tradiční český pokrm, jak bude se jednat o hovězí svíčkovou. Představíme si tady suroviny, máme tady již hotovou výšku, připomínám poměr hladké mouky k tuku 1:1, smetanu na zjemnění, cukr, hořčici, citronovou šťávu, ocet, sůl, sádlo, cibule, špek, celer petržel, mrkev, hovězí vývar, hovězí zadní a špek na špikování. Ale tady máme i trojkombinace divokého koření, z kterého si uděláme svár a potom bez toho koření to vlejeme do té omáčky. Aby to mohlo stačit. Zapneme si. Tak se pustíme do špikování masa. Já si ho rozkrojím na dvě části. Tady máme ten špek. Ten špek jsme si takto upravili, nakrájeli a vložili tak na 15 minut do mrazáku, aby nám stuhnul a šlo se nám s tím lépe pracovat. Špikovat už umíme, to jsme se si ukazovali hamburské kýtě. Tak, maso máme připravené, našpikované, to si teď osolíme. Dáme se do přípravu základu. Dáme tak, že si ho roztujeme. Budeme potřebovat dál. Takže sádlo. Sádlo. Sádlo máme rozehřáté, tak můžeme přidat maso, aby jsme ho opekli. Už máme maso zarostované, můžeme ho vyjmout a začít připravovat základ.
co dáme, tak cibuli. Cibuli už máme spěněnou, můžeme přidat zeleninu. Dáváme tedy mrkev, celé petržel. To je tak akorát, samozřejmě může být i tmavší, to už záleží na preferencích. Teďka tam nalej ocet a nechám ho odpařit, aby nebyl tak silný, aby všechny ty těkavé látky vyprchaly pryč. Zároveň přidáme trochu ostřice. V tuto chvíli přidáme i slaninu. Přidáme trochu cukru. Vidíme, že nám to, že se všechen ten ocet odpařil. Cukr nám začal lehce karamelizovat, takže to chceme akorát. Proto to trošku podleji vodou, přidám maso. Přidám vývar. Můžeme také přidat svár s kořením. Během dušení přiléváme vývar a maso otáčíme, aby bylo měkké. Tak maso máme již podušené vzniklé, takže můžeme výjmou a začít připravovat omáčku. Tak, nyní můžeme přidat jížku. Měli žádnou konzistenci, kterou chceme. Mícháme, vezmeme si ponorný mixér a obsah rozmixujeme do hladka.
Tak, naši omáčku máme rozmixovanou, budeme na... Nyní budeme dochucovat, jezik dosolíme, aby byla omáčka slaná akorát. Potom přidáme citronovou šťávu a jako poslední přidáme cukr a zemíme smetanou. A když máme omáčku vychucenou tak, jak chceme mít, tak potom ještě provázíme 20 minut, aby se nám míška udělala a nebyla omáčka cítit po mouce. Tak, omáčku máme dochucenou a provařenou a nyní předsedíme přes špičák. Předsezujeme proto, abychom dosáhli hladší konzistence, ale není to povinnost, není to nutnost. Tak omáčku máme hotovou a nyní si řekneme otázky pro naše žáky. Takže z jakého základu připravujeme svíčkovou a co všechno obsahuje kořenová zelenina, jaké druhy zeleniny tam řadíme. A další otázka, jaké ingredience používáme pro přípravu, pro uvaření svíčkové? Co je to divoké koření?